zazní myšlenky z připravované knihy Evropa v novém světle, která se brzy objeví na pultech. Autorem je evropský myslitel holandského původu Harry Salman. Ukázky přednese Táňa Fischerová. Komentář čte autor pořadu Ludvík Procházka. Dílo, které držíte v ruce, je vpravdě knihou pro všechny a pro nikoho. Je možno je přečíst jako užitečný pramen informací a zajímavou teorii a nebude to málo. Je bohatá důležitými historickými údaji a předkládá zásadní skutečnosti, které bychom sice měli znát. Po hříchu však většinou neznáme, nebo jen mimochodem, okrajově a v docela jiných souvislostech. Tím způsobem lze zajisté Salmanovu knihu přečíst, tak jako lze něco přejít či přehlédnout. Sled čímž přitom můžeme souhlasit či nesouhlasit a neslyšet hlas. Hlas volajícího pustinou objektivní reality. Hlas znějící podsvětím zvěcnělé současnosti. Výzvu připravit se na cestu temným údolím ke světlu skutečnosti, kde se náš svět zjeví v novém světle. Salmanovo dílo nerozmnožuje literaturu podsvětní. Není dalším z tak četných průmětů stínového světa. Je to text zasvěcující, mysterijní, iniciační. Chce po nás, abychom vyšli za svět, opustili říši stínů a rozpomenuli se na vlastní svět. Svět naší kultury. Těmito slovy uvádí profesor Zdeněk Neubauer knihu holandského filozofa Harryho Salmana Evropa v novém světle. V nejbližších týdnech ji na pulty knihkupectví dodá nakladatelství EOS. Je to kniha v skutku ojedinělá. Autorovo pojetí evropské kultury jako oblasti, která prodělává svůj vývoj mezi východem a západem, mezi Azií a Amerikou, před námi odkrývá mnoho netušených a místy až fascinujících souvislostí. Zvykli jsme si na umělé poválečné rozdělení Evropy na východní a západní a zapomněli jsme, že Evropa má také střed, který je autonomní a v něm svého živého ducha. A právě tento střed před námi Salman vyvolává z hlubin, kde přebývají archetypy. Autor nás provádí historickým vývojem Evropy s důrazem na střední Evropu. Činí tak ale zvláštním způsobem. Neklade před nás jen objektivní historická fakta v jejich kauzalitě, zpestřená spekulacemi, tak jak jsme zvyklí z běžných historických pojednání, nýbrž vypráví příběh evropského ducha. Všímá si přitom aspektů, které historická věda pomíjí či nedoceňuje, a v jejich vzájemných souvislostech ozřejmujících známé dějiny před námi vyvstává smysl středoevropského vývoje. Pro rozvoj západoevropské a středoevropské kultury mělo zvláštní význam hlavně keltské křesťanství. V něm byl Kristus spatřován jako král přírodních živlů. Tato představa odpovídá způsobu prožívání přírody u Keltů, kteří žili v západní a střední Evropě. Postěhování národů byli zatlačeni nazpět až na západní výspu. Odtud přenesli křesťanství, které bez přičinění Říma přijali z Palestiny a Malé Asie, germánským národům do Francie a střední Evropy. Dělo se tak v období od 6. do 9. století. Irští mniši vytvořili základ křesťanství svobody a vnitřního vývoje. To navazuje na náboženské zkušenosti středoevropských křesťanů, kteří hledali setkání s Kristem ve vlastní duši. Jednu cestu k tomu ukázala tradice svatého grálu, která od 9. století proudí do střední Evropy a která se kolem roku 1200 objevuje v literární formě ve vyprávění o Parzifalovi. S Parzifalem se člověk může vydat na cestu očišťování své duše a tak dospět k probuzení svého já. Harry Salman není salonní filozof. Sám procestoval většinu evropských, arabských a amerických států a také některé asijské země, aby se bezprostředně seznámil s duchovními prameny moderní kultury a společnosti. Středoevropská kultura představuje pro Salmana svébytné duchovní prostředí, které je na jedné straně nuceno odolávat vlivům západního materialismu, vtahujícího kulturu do lidsky odcizeného podsvětí, a na druhé straně východním vlivům, které negují aktivitu lidského já tím, že ji rozpouštějí v univerzálním vědomí. Orientace nových středoevropských demokracií na západ
s jeho materialismem, tržním hospodářstvím a s vytvářením mocenských struktur v politických stranách a zájmových lobby, se nyní stává zkouškou morálního vědomí Středoevropana. Z druhé strany přichází zase zkouška v podobě rozmachu staré asijské spirituality, která probouzí v člověku atavistickou touhu po odosobněném kosmickém vědomí. Ryzí bytí Středoevropana spatřuje Salman v úsilí o rozvoj vědomí já, o vývoj k vnitřně i zevně svobodné a odpovědné individualitě, vycházející z niterně prožívaného křesťanství. Já je nesmrtelné duchovní jádro naší osobnosti. Stane-li se centrem duše, pak může být duch aktivní v já. Probuzení já vede do duchovní sféry, kde žijí lidské ideály. Tady může člověk zjistit, že přišel na svět s určitým úkolem a že jisté věci nejsou v jeho životě náhodné. Navíc, mnozí lidé dnes činí zkušenost osudového spojení s jinými lidmi. Kromě toho může zážitek určitých obrazů nebo souvislostí vést lidi k myšlenkám o reinkarnaci. Čím intenzivněji žije člověk podle svého já, tím má jeho život širší záběr, který může přerůst hranice jeho života. Člověk tak už neprožívá sebe sama jako oběť okolností, ale v určitém rámci jako komponistu svého života. Pak se učí žít se svým osudem a uchopovat nové možnosti, takže jeho život se stává cestou objevů v duchovnu. Žijeme v podsvětí, říká Salman. Když hovoří o kultuře 20. století, hovoří o sestupu do podsvětí a o lidech, kteří při něm ztratili svou duši. Podsvětí, to je klíčový pojem, kterému autor dává velmi zřetelný význam a v celé knize se k němu stále vrací. Je to moderní pseudosvět či antisvět, vznikající určitým zacházením s technikou a informacemi, a lze v něm rozeznat několik druhů aktivit. První je orientována na technické ovládnutí přírody, z níž se tak vyvolávají podpřírodní síly, jako je například elektřina, radioaktivita a tak dále. Další se zabývá pokusy ovládat lidskou psychiku. Tak vzniká věda o podlidství. Poslední aktivita je zaměřena na manipulování celé společnosti, například pomocí masmédií, reklamy a podobně. Jí je vytvářet podsociální svět. Všechny tyto umělé antisvěty mohly vzniknout díky tomu, že bylo ztraceno ze zřetele tvůrčí lidské já, jiskra autentické svobody člověka. Ve 20. století pokročila věda na cestě do podsvětí. Všechny problémy jsou převáděny na technické problémy, které věda dokáže řešit. Tím jsou tyto problémy vyňaty z lidských souvislostí a vyloučeny otázky osobní odpovědnosti, morality a spirituality. Zvláště v období mezi roky 1933 až 1945 slavila věda jak v Německu, tak v Americe velké triumfy. Podstatná část vědeckého pokroku byla od roku 1933 využívána ve prospěch vojenských zájmů různých zemí. Sotva si uvědomujeme, jaký vliv mělo toto období na vývoj moderní vědy a na uvolnění ničivých sil v člověku, v přírodě a ve společnosti. Od té doby musí člověk nacházet cestu duchovní temnotou ve světě, který může jen velmi obtížně formovat svým já a svými vlastními ideály. Evropská kultura propadá při sestupu do podsvětí vývoji, který může vést k odumření kultury. Individuální člověk je izolovaný od svých vnitřních motivací, takže jeho já nemůže být aktivní. Člověk zapříčinuje odumírání a radioaktivní zamoření přírody. Své tělo činí pro své já neupotřebitelným nástrojem. Formuje společnost, v níž sociálno již není vytvářeno lidmi, kteří si pomáhají ve svých potřebách, ale technickými regulacemi. V dnešní kultuře už to není člověk vědomý si svého já, ale člověk na různých stupních posedlý nebo desintegrovaný, který jde cestou do propasti, aniž by byl schopen svým myšlením dohlédnout, kam cesta vede. Díky rozvoji psychologie podlidství existuje celý arzenál technik kontroly chování, které oddělují člověka od vnitřních motivací, vázaných na lidské já. Vzniká manipulovatelný člověk, který, jak se ukázalo v tomto století, disponuje obrovskými destruktivními silami. Příkladem takové nové vědy o podlidství je psychoanalýza.
Zde je nevědomí popisováno jako zásobník narušujících sil, jež nejsou kontrolovatelné naším já. Manipulovatelný člověk je produktem moderních západních sociálních věd, které mohou svými technikami uspůsobit chování, pracovní výkony nebo určité formy psychických funkcí, zkrátka podřídit lidi zvnějšku stanoveným normám. Uprostřed kultury podsvětí vznikají však zárodky nové kultury. Jsou to společenství duchovně spřízněných lidí, kteří se angažují ve skupinách zaměřených například na lidská práva, na ekologii, na alternativní přístupy v různých oblastech vědy a kultury. Lidi v nich spojuje potřeba žít v pravdě a vzdorování technické manipulaci s přírodou, s člověkem a se společností. Jsou to lidé, kteří pro vztah k přírodě a k druhým nalezli motivační sílu ve vlastním svobodném já. Pro ně se podsvětí stalo mysterijním místem, jehož zkouškami procházejí zocelení, nebojácní, duchovně silní a zasvěcení. Mohlo by se zdát, že požadavek kulturní obrody splňuje kultura New Age. Ta však neposkytuje přijatelnou alternativu pro obrození svébytného ducha střední Evropy. Příliš snadno a povrchně se v ní slučuje stále ještě materialisticky chápaná věda s východní mystikou a toto spojení nedává prostor pro morální aktivitu vnitřně svobodného člověka. Teprve bytostné uchopení moudrosti, statečnosti, úcty a lásky ve vnitřním zkouškami zasvěceném já může těmto ctnostem dodat sil, aby obstály v boji s podsvětím. Společenství takových svobodných lidí, s kterými se setkává na svých cestách Evropou, nazývá Salman kulturními ostrovy. Vyvolávají představu souostroví zářících světélek na těle Evropy. V evropské kultuře 20. století se stále zřetelněji projevuje dvojjakost. Na jedné straně máme zanikající kulturu, která klesá stále hlouběji do podsvětí, následkem čehož je člověk stále více manipulován, příroda a lidské zdraví jsou stále více otravovány jedy a sociální vztahy jsou s přibývající měrou řízeny technicky. Na druhé straně je stále patrnější začátek nové kultury, která spočívá v jasném nazírání a morální intuici svobodných lidí. Tato nová kultura nevzniká pouze v dřívější střední Evropě, nýbrž také mimo ní. Vzniká všude tam, kde lidé přemáhají duchovním světlem svého myšlení materialistickou temnotu. Rozvíjejí síly svého srdce a stávají se opět původními a tvořivými. Křesťanství zná sestup do podsvětí, jako Kristovu cestu do pekel a vítězství nad silami podsvětí jako jeho vzkříšení. Každý člověk může ve svém vlastním životě prožít něco podobného. Dříve se to dělo v takzvaných zasvěceních, ve starověkých mystériích. Zasvěcení znamenalo určité kroky na cestě vnitřního vývoje. Bylo doprovázeno kněžími mysterijních chrámů. Dnes se samotný sociální svět stal mysterijním místem. Člověk může své zážitky zpracovávat svým já, může jít cestou vnitřního vývoje, která jej uschopňuje, aby dokázal zacházet se silami podsvětí. Takto může být vzkříšením přemožena smrt kultury. Cesta ke kultuře srdce je v Evropě zpřístupněna souostrovím kulturních ostrovů. Toto souostroví je výsledkem hluboké duchovní krize, jež postihla evropskou kulturu ve 20. století a zároveň výsledkem vzkříšení středoevropských kulturních ideálů ze 60. let. Každý člověk může být inspirován těmito ideály a nalézt tak cestu k srdci. Často to bývá spojeno s duchovní krizí, ale ta je, jak se vyjádřil ruský režisér Andrej Tarkovský, znamením zdraví a snahou člověka najít sebe sama. Pochopí-li člověk, že síly, které představuje západní věda a asijská mystika, má udržet v rovnováze, pak může kráčet vývojovou cestou k duchu a bude na ní veden svým já. Lidé, kteří jdou v Evropě touto cestou, staví Evropu do nového světla. Myšlenky z knihy Harry Salmana Evropa v novém světle přednesla Táňa Fischerová. Autorem dnešního pořadu Excerpta byl Ludvík Procházka.